Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního videa a dneska to bude ze hry Minecraft. Takže jako první si jdeme tady natížit strom. No, jako nevím, co k tomu mám tak říct. Dolů do popisku videa, teda do komentářů mi napište, jakou hru bych mohl natočit na tablet a já se ji pokusím natočit a no, prostě mi tam pište ty návrhy na ty hry a já se to prostě pokusím natočit, tak jak říkám. A možná natočím někdy z Minecraftu multiplayer, nevím s kým ještě. A nevím, co bych ještě tak mohl říct. No jo, určitě ještě budou nějaký ty videa z jiných her, takže tak. Tak, teď si to dotěžím. A mohl bych si udělat nějaký ten barák teďka. Takže nevím, kde bych si ho mohl udělat, ale asi tady někde u té vody. Nevím vůbec. Takže teď si tady udělám tak. Přesně 64. No, takže. Tak. Teď si udělám nějaký sticky. Teď si dám takhle ten krafťák. Tak. Tak, vezmu si krumpáč. Tak. Tady si jdu natěžit nějaký ty. Jaký ten kámen si jdu natěžit. A kdyby byl nějaký ten špatný zvuk, tak mi to určitě napište do komentářů a doufám, že mě hned nebudete hejtovat. A tyjo, když se, jo už. A no. A až si natěžím nějaký ten kámen, tak se vám potom ozvu. No, takže už jsem zpátky, potřeboval jsem i krumpáč a natěžil jsem si toho jenom 60, takže no, není to moc, ale pro začátek to zatím stačí. Tak, dám si krumpáč. Tady si dám pec a tady jsem takhle hlínu. Vůbec nevím, kde si postavím dům, nebo jak si ho postavím.
protože jako tady je tak ten strom a že jestli já asi vytěžím. No a potom byste mi mohli ještě jako když dát, poslat na e-mail nějaký ty, nebo ne na e-mail, prostě do komentářů byste mohli napsat stránky na nějaký mapy a já je natočím s někým asi. Videa nebudou moc dlouhý, jakože možná někdy budu točit i vlogy, možná, nevím. A nevím, co bych dal, jakože tak řekl. No, tak asi to zvadne za chvilku, nebo opadá to listí. A tak já nevím, zatím si tady můžu natěžit třeba ten písek na to sklo, ale nevím vůbec, fakt nevím, kde si postavím ten barák, kdy si ho postavím, jestli to stihnu ještě v tomto díle, což asi nestihnu, protože nemám moc teďka čas. Takže za chvilku někam jdu. A už bude noc, tak už jdu radši k těm svým věcem. Ale tam je zrovna prales. A budu se snažit sehnat nějakou ovci. Abych si mohl dát postel. Když se někde podívám, no, zatím nikde nevidím ovci, jako kde. Nebo jsem fakt jako jenom slepej, jo. Protože no teď ani nevím, kde mám ty své a jo, už vím. No tady se asi tak postavím malý domeček, pak se možná přestěhuju, nevím prostě, jak to bude. A tak prozatím to stačí, aby mě ti zombíci to. Aby mě ti zombíci neotravovali. Si dám tady místo toho jabka. Ježiš,